Tak, máme další vouškový den. Dneska je 14. června. A přespali jsme u Lidské bojišky v Marefách u Bučovic. Marefích. Teď jdeme zase, jsme najeli na D1 v té oblasti a jedeme jakoby pod Brno, kde je teď bouška, je tam pár blesků, teď se zase rozjíždí trošku, zesiluje. Ještě od nás tak 40 km, ale už vidíme černý mraky. Nevím tam přesně, co to je ta bouška, je to taková jakoby linie přeháněk silných a jsou tam takový bouškový jádra. Tak doufám, že se s tím nějak potkáme hodně. No. Tak už jsme úplně se před bouškou, s tím je v koloně na dálnici, ale tady vlevo, kde jsme viděli jeden blesk určitě. Mám prostě předtím ještě jeden, než tam byl. Takže blesková aktivita je docela silná. A je to takhle tímhle směrem na jihozápad od nás. Když se blesky přiblížejí, tak si jdu z dálnice a vemu to někam na jih. Už se do toho přiblížíme, už jsme to rovní. Blesky tady chvíli moc vidět, jako moc vidět nebyly, ale já bych, že se to někde rozjede, podle tak se pár blesků je. Teď jsme v Brně a teď už je to tam výšíme, je to taková linie přeháněk a slabší bouřek. A před námi je vidět, že je silný déšť, tak právě, že za chvíli budeme v tom. Vídeň Mikulovce, já jsem mu najít, to bude podle mě jižně od nás. Tak, máme tu bouřku. Takže v Brně je přímovní, tak se vrátí na té podání, co došlo nám. Jakoby severovýchod, a bouřka je teď severně od nás přímo, to je černý, to je ta bouřka. Takže jo, to je stavky divý, těsně vedl nás, tady v tom, tam prší, no, zatím je půdky, jdeš, to je bouřka. Tady byl úplně krásný blesk, 3 km tam tím směrem. Možná o něco víc, možná 4. Jde to směrem na nás, tak měřím strážky a pozoruju tady. Ještě u nás moc neprší, ale že nesl sem. Teď nevím, proč to píplo, až jsem nic neviděl. Poznám to podle hromu. Čověče, byl to hrom. Ale nějaký vůbec jsem ten blesk neviděl. Hrom, ale vůbec neviděl blesk, ten bouřkoměr ho vzal, ale vůbec jsem ho neviděl. Byl mezi mračným, musel být hodně vysoko, že ani záblesk, vůbec nic. To se říká, víš, že před bouřkou, že lítej blesk. Ten byl krásný. Ten snad i mám. Kilometr. Jeden. No? Tak to jsou 2 kilometry. Ne, 3 vteřiny je kilometr, že v tom zvuk se šíří 333 metrů za vteřinu. Asi tak. 320. Jo? No, to je krásný, to úplně tamhle tím směrem koukáme. 200, 386 přibývají. Já to byl fakt krásný, ten poslední blesk. A byl blízko, ten byl kilák, vlastně tam už prší, tamhle vzadu. Takhle já udělám jen tak rychlý přiblížení, tam už takhle prší, jo. Je, ten byl. Doufám, že ho mám. To se vždycky si že strašně připal. Já jsem totiž byl přiblížený a nevím, jestli byl přiblížený zrovna takhle uhodil. Kilometra půl do země. Tam taky ale. No to je věž, ale ten blesk uhodil ve více místech. Kilometra a půl a ještě tak 3,5 uhodil někde tam dál, to bylo jako víc blesku do země. Že no co se mnou, tamhle za chvíli budeme ve slejváku. Nevím, jestli je lepší se přesunout někam dál, aby jsme nebyli ve slejváku, ale zase bych neměl žádný déšť, to radši budu ve slejváku a naměřím déšť. Tato bouřka má docela dobrý blesky a máme hlavně dobrý výhled. Teď byl blesk, nebyl? Že byl teď blesk? Mně se zdalo, že byl záblesk. Já jsem mezi mračným, že ho bouřkou měl ani nechyt. Byl, no. To byl do země, čověče. Podle toho hřmění. On byl možná, my jsme ho neviděli kvůli těm stromům. Máme, na jich máme blbý výhled, nevidíme na jeho východ. Na jeho západ a... Jestli bude bouřka kýho od nás, tak musím souhnout, to bychom jich viděli. Je, ten byl hezký. Ten jsem snad i měl. Kilometr. A v Mrazích byl, v Mrazích ještě blíž, ale to země bylo tak kilometr. A to bylo to víc do země. Ten vlevo. Tady ten. A je. Kde byl ty? Tady někdo. 3 kilometry. Mezi mrakama. To byl nad náma. I když? Teď tam byl blesk, na těma kopcema. Teď? Na těma kopcema tady. Teď
ty to tam si vytváří další jádro. Ne, nevím, teď někdo mám čekat blesky, jestli tam nebo tam. Budu mít asi dvě jádra bouškový. Jo. To tam byl krásný. Viděla jsi ho? Jo, tam byl takhle přímřený. Já ho viděl koutkem v oka jenom. A zrovna to byl blízko. A vůbec jsem ho... Já jsem ho viděl jakoby vlevo jenom. Já ho měl tady, tak přímo. Fakt? Tak to byl za sloupkem. Tak určitě. Tak já na kameru takhle. To bylo vlastně tamhle na druhém sekvenci silnice. Jako jsem do toho vestemul, nebo do tohohle? No. To bylo blesk. Tyho, byla strašná rána. To už se mi stalo párkrát. To slyšíš nejdřív přímo ten elektrický výboj, to slyšíš takový a pak poprvé to začne duněc, no. No záleží jaké semeny, někde třeba měla někde jenom blesk a rána, a když to je jako nějaký silnější, tak slyšíš úplně ten výboj, úplně takový a pak poprvé rána, začne to chvíst všechno. Chvíst? Chvíst, myslíš, jo? Chvíst. A teď byl někde blesk. Ale tam někde, ale. Někde měl vůbec, ale byl podle mě blízko. To byl tam, člověče? Jo. On byl v tom dešti, že? Byl tak 3 km možná i víc, ale byl v tom dešti prudkem. Teď možná změnil pozorovací stanoviště, že? Tam. Někam víc na sever. Přesuneme se na sever, protože tamhle je černo. Na severu, severní směrem a budeme za ní klidně, nebo před ní, no uvidíme, ale... Ty byl blesk, zrovna jsem to zap, nevím, jestli tam byla se na... Přívalovej dešť, napršilo 20 mm. To byl nad náma. No, jak jej natáčím, no. Tady to teď kopeče, tady je jeho přítíka, hele. A tady úplně přes silnici se to valí. Tady tam to je co. Učíš mě ještě? No, když natáčím, já se orientuju podle blesku. Potřebuji na sever a na východ, ale co odsud vede na sever a na východ, to mě zajímá. To je jo. Zápaly přes silnici. Jo, to se mi líbí tohle. Ježiš, tak to jsem nevěděla, co natáčím. Fuj, jako se bahna. Jo, tady mají 3 bahnu na silnici, budeme si nezahrabala. Se tím úplně bojím, že... Tak hlavně se nezastavit, pane Bože. To ne. Teďka chci natočit to auto před mnou. A to bylo ještě víc ty vody, ale já vidím to auto přede mnou, takže mám jistotu. Ty brudě, ty hele. To je to natoč. To je, ať nás to neurve, to může urvat auto klidně, to bude úplně háže s tím autem. To tady vlevo natočila z toho. To doufám, že to tam je vidět dobře. Snad jo. Že to teda bylo. Tak jak se valilo do té silnice, tam bylo vidět. Tohle by mi spadlo teď ta kamera, tak to vlastně nebylo fajn. Jo? Tak jsme vyjeli s tamtí bouřky, moc se rozpadla. Byly tam hezký záplavy a teď jdeme na ještě silnější bouřky v teplém vzduchu. Před tamtíma bouřkama, nevím, co je studená fronta, nebo jenom linie nějaká bouře. Jsou tam silnější bouřky na východě, jsme tak 35 km od nich. Ty bouřky jsou západní od slovenských hranic, ale nepostupují rychle, myslím, že něco chytne. Jsme krásně kovadleny už někde na severu, výpaly do atmosféry, tak oni úplně kýžovi ty mraky. No a myslím, že nám to je takový panoramatický. Jsem udělal panoramatický. A ten vršek, aby to bylo takhle jako zhora. Teplota 27 stupňů, o 10 stupňů ta plně se tam na frontě. To je vedro. Takže hodně energie. Teď ty nevidět. Dáme vpravo. V tom bych si nejvěděl, viděl blesk. Je to pod kovadlinou, na těch stáčkám. Ty kumulitě bude krásný, nebude. Jasný. A model předpovídá 1200 joulů Cape v oblasti západní Českomoravské vrchoviny, východně od Jindřichova Hradce a má to být až 3,5 negativní elektrolytický index. Takže a bouřky jsou západně od té oblasti, který povolil na východ, takže to vypadá, že tam něco bude. No tak tamhle se vyvíjí za tou bouřku, první se vyvíjí další pohodní mraky a ještě tam tady někde bouřka není podle radaru ani detekce. Protože se bude krásně a jinak jedeme na sever středních Čech, máme trasu, ale je velká šance, že se na Českomoravské vrchoviny něco vyvine po cestě, takže asi pak zůstaneme tam, tak uvidíme. Tak jedeme teď od Jedničce, jsme v Brně a tamhle, nevím, jestli je vidět, ale na Bakubově ta oblačnost jsou to bouřky, které se blíží z Rakouska, ale rozpadají se a vypadá to, že se ani do Čech nedostanou přímo. To zajímavé, to
to jsou bouřky, které jsou na jižní Moravě, teď se začaly tvořit, ale takový, nevím, jestli čekám na další radar, podle kterého se rozhodnu, jestli pojedeme dál do Čech, nebo jestli zkusíme ty na Moravě. Tahle bouřka se začala vyvíjet u Mikulova na jihu Moravy a je to mnohem blíž než Krušní hory. Rozhodli jsme stále před náma jiná bouřka, to je ten prv, jak jsme u něj byli předtím. A ta se vyvinul krásně bouřku, ta jsem měl počkat, ale neviděl jsem to nic moc, aby mělo se to tak pro příště, to je možná po naučení. Teď jdeme na jih, že to je nejbližší bouřka a vypadá to, že se nějak vyvine, že z toho bylo hodně něco zajímavého, tak jedeme jako na Mikulov a řekl, že někde pod Brnem, že tu bouřku potkám, takže jdeme tam. Blížíme Brnu, jsme celý 20 km a tamhle je vidět krásně, jak se to koupí, krásný běžkovitý prach, vysoký. Tam jsou bouřkaři tady, že? Ty jsou tady pod tou, no. Jestli je ona, ale myslím, že to je ona. Hezký záběr. Teď ty bude vidět. To fakt. Jsi nádherný to hrát. Je vidět, jak to rozpadl, jako přímo tam vpravo. Vlastně, to asi to tam je, vlastně, ale... Nevidím to v záběru. Ale možná ho špatně vidět, tak to je tmavý, ale na tohle bys by to nebo hledě. Tam na vlevo je pěkná bouřka rostá, už má kovarnu takovou slabou. Někdo před náma. Je tam už bych řekla, že prší, že až prší hodně. Já to vidím, on tam se vidím tak nekrač. To mám tak krásně vidět, takový široký. To je vidět, no a prší se tady vyvinul, to bude silně. A víc vpravo je ještě taková ta bouřka, pro mě tak chce. Tam nebude vidět, no. Prostě jsme ještě tak to žádně neviděli, ale čekám, že se tam už něco uvidíme. Můžeme se to rozdělat. Tamhle taky prší už. Tamhle vědět. Tak jedeme na, směrem na Bučovice a je tam silná bouřka, bo tam takový, takový slabší bílý jádro v nižších vrstvách, což znamená velký hloub, protože tam můžou být. Tak přímo do toho jádra nepojedeme, ale přiblížíme se. A zkoušeme to udělat i schovat, schovat se někam před tu bouřku. Nechat jí přes nás přejít. Tamhle jsou krásně cáry deště, jak se vyvíjí. Tam je černý mrak, který nasává, tak jsou cáry deště, tak tam se vyvíjí nějaká bouřka. Hlavní bouřka předtím, ta silná. Překvapuje, že tam tolik blesků na detekci. A žádný není. Vůbec jistě není vidět, musí být mezimračný, až neprší. Ale teď to krásně. Tamhle to zesiluje, tamhle. A to je to velmi doprava. Já úplně vidím, že to stoupá na tom mraku. Jo, jo, na to. Snad to podíváš. Podívej se jako na to černotu, na chviličku, tři na vteřinu. A já bych tam se proubil, tam nevidím bílý pás, vlevo tam pár kroupy. Potom vzestupnej proub nás dostane ta veselnice, si myslím. To je úplně ideální pozice. Já jsem, a měl jsi klikatej nebo ne? Ne, jenom zábleslo. Jenom dobře, jsme v místě vývinou. Opět to klesá ta kompenzace. To místo, ten velký vzor. Potom by to bylo teplo. Tam byl blesk, ne, jo, já ho viděla, do země. Tam jo? Jo. Tamhle to úplně saje, úplně ten mrak. Vidíš to úplně ze země skoro. Je to takhle zase. To je ono? No, to je konec zase. A úplně to stoupá od země. Jo, ještě aby to rotovalo, máme tornádu. Ježiš, ne. Co bys dělal, kdyby tam bylo tornádu? Ne, tak vystupuju a dobavíš se. Jo, ještě nás to vstupne. A víš, jde to od nás pryč. Jo, to je moc hezký tamhle, jak to kondenzuje. A to, co tam zvíš na tamhle, jo. Já takový sloup, takhle kondenzační, to se vidí jako žádný blesk. Teď byl blesk větší. To asi jo. Fouká vítr, hele. Fouká, no to natoč, to je gasfronta. Já nevím, že to je vidět na tý kamře, ale doufám, že ty hele, to krásně vidět. Já bych jel doprava asi. Fakt? Protože, jo, do země. Jo. Určitě blesk. No tak tady vlevo vedle nás silná bouřka, jde pomaličku směrem proti nám. Je tam hodně moc blesku, je to nejsilnější ta bouřka tady ve střední Evropě, která je na té detekci. A je pak škodil blesk 3 km, asi tak, možná 4. Mezi mračný, co tady velký kapři, takže my jsme v oblasti vývinu. V oblasti, kde vlastně jsou to pak vyvějící se bůjky. Možná budeme mít nějaký malý kroupy, ale nic velký, na nic velkého nevypadá, takže to je bezpečný se přiblížit. A natáčej. Natáčíš? Jo. Seba, to je zastavit, tak už nevěř. Wow, to je vody. A to už tam musíme průt až úplně, protože jste tady tolik vody, ale z čeho? Z těch polí. Z čeho vyjíždíme? Olomoucký kraj, okres Prostějov. Na to předáme vět krásný kumulus, takový nízký, ale víš jo? Tady těch blíž, aby tady schovat. Tak to jim natáčím už půl minuty.
poslední bouřky, které má, to bude zajímavé. A teď tady ten zesnutný proud, jak je vidět, jak to nasává úplně. Ta bouřka, co tady se podává. Ty brdě, hele, krouky, jak po bláze. Kde jsou krouky? Tyva, aby to nebylo před náma. Tak jsou jen blesky. Ale to je vyško. No. Jejda to je. Ale tamhle je to největší tmavo. Tamhle to je, ano. Pravo, ten se porazil. To je dvojduha, to je dvojduha. To je ještě jedna nad ní. Kameře. No jo. Tak, bouřka se nám rozpadla a je tady z ní kovadina zbyla. Byla taková zajímavá bouřka. Nejdřív se vytvořila silná linie bouřek, která šla na severovýchod, postupovala tím směrem v takové nedostupné oblasti a pak se začala vyvíjet jakoby naspátek do protisměru. Tomu se říká backbuilding storm, nebo ta bouřka vyvíjící se do protisměru. No, tak se vyvíjela, až se dostala nejspíš do suchého vzduchu, ale je tady podle modelu, je tady v té oblasti hodně instability, ale bouřka už se dál přestala vyvíjet. Zbyla z ní takováhle koordina a je úplně rozpadla. Takže já teď se připojím a rozhodnu se.